Dobrý den. Asi takhle jsem slyšet, takže nemusím mluvit do toho mikrofonu. Slyšíte mě? Ano. Tak, super. Tak jo, měla tady být slečna blondýnka, která bude zapisovat, ale koukám, že tady slečna blondýnka, která bude zapisovat, není, tak jestli bychom na začátek, já jsem dostal pokyny, že má být jeden zapisovatel. Tak kdybyste chtěli, jako který to pak bude prezentovat večer tady z té prezentace, tak může někdo něco zapsat nebo potom o tom říct? Co, Honzo? No jo, tak jo, díky. Tak fajn, takže já jsem chtěl vás připravil prezentaci na téma online fundraising ve smyslu nějaké moderní prezentace neziskové organizace s určitým přesahem. Jak vnímám ten přesah, tak vnímám to hlavně v tom získat nový zdroje, získat nový dárce a vůbec získat nové možnosti. Prosím tě, jako zapisovatel můžeš sedět. A jenom pak v rámci diskuse, co se tady jakoby dohodne, že je odpověď na otázky, tak to pak budeš prezentovat. Já si sednu třeba sem. Tak jo, tak úplně na úvod. Já jsem představil, já jsem jmenuji Lukáš Hejna, jsem ze sdružení VIA a my jsme taková malá neziskovka, která funguje jako sestra větší sestry nadace VIA a naše hlavní programy jsou právě Darujeme.cz, což je online fundraisingový nástroj, takže asi i z toho důvodu jsem na tomhle místě a na této přednášce nebo já. Další program, který děláme, je TechSoup Česká republika, takže pokud jste z neziskovky a máte zájem o zvýhodněný software za dobrý peníze, tak určitě neváhejte na TechSoup.cz zajít. A poslední program Restart Česko, když tak všechno dohledáte na našich webovkách. Tak. A moje otázka je, kdo jste vy a s čím přicházíte. Valte to na mě. Tak já jsem čekal, že se nikdo neozve, takže si dáme online fundraisingovou seznamku. A nebojte, data nezneužiju, je to pro moji osobní věc. Ale já to. Tak, pojďme jít hlasování, jakože kdo jo, kdo ne. Platíte online? Super, tak to jsme tady dobře. Darovali jste někdy online? Super. Tak jo, tak já jsem vám tady dal QR kód, protože se ještě jako moc neznáme, tak to je zatím jako 100 korunový dar pro nadaci VIA, tak když takhle máte smartphony. Tak fajn, druhá otázka. Myslíte si, že vaše neziskovka má dobrou online prezentaci, ať už se to týká webu nebo e-mail marketingu, newsletteru? Myslíte si, že máte dobrou prezentaci? Kdo jo, tak zvedne ruku. Používáte mobilní internet? To je dobrý. Tak protože už se víc známe a používáte mobilní internet, tak tady je dar pod QR kódem 500 korun pro nadaci VIA, tak jste kdo. Nic. A používáte Facebook? Super. No tak jo. Co my tady společně můžeme udělat? Tak já mám připravený na konci a v těch poznámkách takové 3 otázky, které se vlastně týkají toho, jestli online fundraising může fungovat v České republice, jestli je víc o nápadech nebo o technologiích a jestli je vhodný pro všechny. Tak já projdu rychle na začátek tu svoji prezentaci a pak bych byl rád, kdybychom se mohli v nějaké diskuzi prostě k tomu dostat a říct si, slyšet váš názor, co vy si o tom myslíte, co vám přijde relevantní. Tak. A tady jsem si připravil slide, že, ale vy vypadáte, že jako docela posloucháte, tak kdybyste neposlouchali, tak já jsem chtěl zdrhnout v tomhle slajdu a nezdrhnout. Tak, online fundraising, určitě to je. Online fundraising vnímám jako jednu z fundraisingových metod, technik, bude to trošičku, jako to název stojí metod, úplně nevím, pojďme na to kašlat, je to prostě získávání prostředků na internetu nebo pomocí nějakých online technologií, mobilních technologií. Ty hlavní média jsou teda internet a jsou to mobily. Ještě jsou často zmiňované telefonní linky, ale já jsem v České republice vlastně nenašel nějaký dobrý příklad využití jako spoplatněných telefonních linek v rámci neziskového sektoru, takže to tam jakoby neřadím, ale kdyby ho někdo měl, tak určitě budu rád, když to pak v té diskuzi řeknete a budeme se o tom bavit.
A online fundraising vidím jako skvělou příležitost pro oslovení různých cílovek a zejména individuálních dárců. Tak, a teď mě vlastně ještě napadá, když řeknu online fundraising, kolik z vás ví, nebo si myslí, že ví, nebo je přesvědčený, že ví, o co v tom jde online fundraisingu, aby věděl, jak moc mám být konkrétní v nějakých věcech, nebo jak moc to mám valit. Tak kdo si myslí, že o online fundraisingu jakoby ví víc než, nebo nějaký základy? Jo, tak to je dobrý, ale já současně teda vám ukážu nějaký konkrétní příklady, abych nemluvil a nemyslel jenom nějak jako buď moc obecně, nebo zase naopak moc konkrétně. Tak já si myslím, že jedna z důležitých věcí v online fundraisingu jsou technologie. Což znamená, že když toho člověka chcete někde o ten dar požádat, tak musíte mít kde. Takže samozřejmě, buď jsou to webovky, nebo je to skrz e-mail, nebo je to na sociálních sítích, nebo je to na nějaký mobilní aplikaci. Prostě musíte mít vždycky nějaký to místo, kde tomu dárci řeknete, pokud možno co nejjednodušejš, nejsrozumitelnějš a co nejlehčejš, pojď sem a tady nám daruj. Musíte mít nějaký ten odkaz, jak vlastně to on může darovat. Může to být nějaká utilitka na webu, nějaký widget, kde prostě 100, 200, 300, 500, kliknu, daruji, šupu na formulář nebo na platební bránu, už tam sázím svou kartu a už daruji. To může být teda ten widget, může to být i nějaký prolink, že prolinkujete nějaký obrázek, nebo že prolinkujete nějaký video na YouTube. Nebo to může být právě ten QR kód, který jsem tam měl na začátku. Vlastně ten QR kód, kdybyste si to načetli, tak vás rovnou směřoval na stránku, už ne ani na stránku nadace VIA, ale rovnou na darovací formulář, kde byste vyplnili jméno, příjmení e-mail, klikli, že s tím se vším souhlasíte, boom, už byste byli na darovací, na platební bráně České spořky a mohli byste darovat nadaci VIA. Takže je potřeba nějak ty lidi odkázat k tomu darování. A je potřeba mít teda nějaký ten způsob, jak ten samotný dar se jako zprocesuje. Tak tam jsou vlastně ty možnosti buď přes nějakou platební bránu, což znamená platba kartou, nebo jít přes rychlej převod, to jsou takový ty platební tlačítka, má to třeba ČSOB, má to Spořka, má to Rajvka a je to tlačítko, na který vlastně vy může to fungovat na tom e-shopu. Prostě já si vyberu, že si chci koupit boty, řeknu, že nechci platit kartou, ale že chci platit rychlým převodem, takže si najdu tam tu svoji banku, kliknu na Českou spořku, ona mě hodí do mého internetového bankovnictví, kde už mám nějaký předvyplněný příkaz a já jenom klikám na to, že to platím. Stejně tak to může fungovat s tím darem. Nebo to může být klasický převod, že dárci říká na číslo účtu XY pošlete XY korun. A samozřejmě z těch dalších moderních nástrojů jsou to mobilní platby, jsou to SMSky, je to DMS. Se k tomu dostaneme nějak to podrobnější. Fundraising a online fundraising je podle mě hodně o nápadech. A tady jsem připravil takový video, který se teda úplně netýká online fundraisingu, ale myslím si, že do toho vidět a já hned pak řeknu jako proč. Around the world still apply the death penalty. Many people think they don't have the power to change things. How can we make people aware that they can make a difference? In the National Library's main hall, 2 screens broadcast an imminent execution. A sticker on the floor invites passers-by to stand between the screens. When they do, the soldier lowers his rifle and the convicted person lifts up his head again. With a gun over there, telling me I got to beware. I think it's time to stop. Children, what's that sound? Everybody look what's going down. Nobody's right if everybody's wrong. On the sticker, a QR code gives the opportunity to sign a petition against the death penalty. Fall behind, time to stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going down.
Tak proč jsem ukazoval tohle video, protože mi to přijde skvělý propojení právě toho online a offline světa. A to je věc, který já věřím a vycházím z nějaké zkušenosti a z nějakých prostě zahraničních výzkumů, která říká, že když se to dělá zajímavě, když je v tom nápad, který propojuje online a offline svět, tak je možnost ty lidi donutit, ale prostě přimět nějaký akci. Tady ta akce znamenala, že ty lidi podepisovali petici proti trestům smrti. Může to být podepsání petice, ale může to být taky jakoby právě ta šance přimět ty lidi darovat, nebo jim dát vědět o té vaší činnosti. Je jasný, že pokud třeba nemáte takový jméno, tak možná rovnou je přes jako nějaký QR kód v knihovně žádat o dar by bylo asi jako docela troufalý, asi by to nemělo tak velký úspěch. Ale vlastně tím, že třeba ty lidi podepíšou tu petici, tak na ně získáváte kontakt, můžete s nimi dál komunikovat a můžete je za 2-3 měsíce oslovit o ten dar online. No a online fundraising je o lidech. Je nutné se mu věnovat. Co se bavím třeba s lidmi, kteří využívají Darujme jako jejich neziskovky přímo v praxi, tak vlastně často je to i o tom, že je nutné přesvědčit svoje kolegy o tom, že to má smysl, že online ty prachy jde získat a že když se na tom bude makat, tak to může něco přinést. Že ta budoucnost je digitální. Tomu věřit můžeme nebo nemusíme. Já tomu věřím. A vždycky je potřeba mít koho oslovit, protože stejně jakoby ve fundraisingu jako takovým platí, že vy musíte znát ty vaše dárce. Že malá neziskovka, která bude vědět, že její dárci jsou převážně seniori, kteří nepracují s internetem, tak pokud ta se rozhodne jít do online fundraisingu, pravděpodobně nic jako nezíská. Jo. Samozřejmě jako jsou neziskovky, které mají jako jiné cílovky, nebo jejich dárci jsou z jiných cílovek a tam to samozřejmě má jakoby velký smysl. No, jakým způsobem lze získat vlastně kontakt na ty dárce? Tak vy vlastně potřebujete pro online fundraising e-mail. Greenpeace třeba to řeší tím způsobem, že natáhnou masky medvěda, vyrazí do ulic a sbírají podpisy lidí na nějakou jakoby z jejich činností, na nějakou petici a současně získávají na ty lidi ten e-mail, protože ty lidi prostě podepisují tím, že se tam podepíšou, tak dávají dovolení Greenpeace využívat ten e-mail, Greenpeace se pak může kontaktovat, předat jim ty informace třeba o jejich programu na záchranu Arktidy a současně jich oslovit k tomu, aby se zapojili tím, že darují. Předevčírem, nebo kdy se ke mně dostala studie z Ameriky o online fundraisingu. Vlastně vůbec ty studie o online fundraisingu jsou hlavně z Ameriky a z Velké Británie, protože tam je to prostě nejrozvinutější, tam jako nejdál. Tak a ta studie říká, že vlastně ty kontakty se dají dobře získat na velkých akcích nebo eventech typu koncert, benefiční nebo prostě ty velké benefiční akce a dál se ty kontakty dají skvěle získávat online cestou, což znamená návštěv na vašem webu. Typicky přihlašte se k odběru newsletteru. Pokud máte 200 lidí, kteří odebírají váš newsletter, buď můžete přímo do toho newsletteru jim zadat, jako pojďte darovat, anebo minimálně máte na něj kontakt a můžete jim přímo tu výzvu k darování poslat. No, pojďme do nějaké teda praxe. Tady jsem si napsal pár svých nápadů toho, jak vlastně ten online fundraising může vypadat. Jo. Je jich 100krát víc a budu hrozně rád, když v té diskuzi mi řeknete třeba, jaký znáte vy, nebo co vás zaujalo, nebo co děláte do vaší organizaci. Úplně ten nejzákladnější, který já vidím, je právě ten widget na těch webovkách. Je to prostě nějaká ta utilita, která říká, vyberu si 100, 500, 1000, 5000, nebo 50, 20, 30, to už si prostě optimalizujete vy podle toho, jak víte, že máte dárce a říkáte tomu člověku rovnou darovat. Já považuji za úplně stěžejní a je to parádně vidět na některých zahraničních webovkách, jako zahraničních webovkách neziskových, že oni mají to tlačítko donate nebo support, nebo prostě cokoliv, co vyzýváte k nějaké jako akci, která souvisí s darováním, mají ho chytře umístit. Pokud to tlačítko hodíte na tu main page úplně dolů, tak samozřejmě vy sami sebe připravujete o tu šanci, že vám ten člověk dá. Jako je to taková věc, která je jasná, tak já jako nechci úplně to nějak extra rozebírat, ale pak když třeba se dívám na webové stránky českých neziskovek, tak často vidím, že ta možnost darovat online je až po 4. prokliku. A prostě 4 prokliky jako málo dárců absolvuje. Takhle může třeba ten widget v základní podobě právě to zdarujeme vypadat, dá se upravit, optimalizovat, jak vy potřebujete.
Další věc, která mi přijde dobrá, tady to není zase, není to jakoby na typicky jako online fundraising, ale jsou to od Amnesty International 3 minuty stačí. Prostě podle mě super nápad, jako podepíšu petici, která má šanci jakoby něco změnit, zabere mi to 3 minuty. Takovýhle nápady se dají z toho napasovat i na online fundraising. Je to e-mail marketing a e-mail marketingová kampaň. Já jsem se dostal, není to tak dlouho, no asi tak před rokem, k nástroji MailChimp. Já jsem do té doby vlastně to jako nevěděl, protože jsem si říkal, že e-mail marketing je záležitost jenom prostě velkých firm, že prostě jako jo, to prostě to nejde, to v nezisku, to by nás stálo jako moc jako peněz. Takže jsem jako jedný newsletter, který jsem dělal, tak jsem vlastně dělal úplně blbě, jsem jako zjistil. A pak jsem objevil právě, že existuje jako MailChimp, tohle teda není příklad jako z šablony, která byla udělaná v MailChimpu, ale to je jako jedno. A MailChimp je nástroj, který vám umožní udělat poměrně jednoduchý newsletter a současně ten newsletter sledovat tu akci, co se s ním stalo. Což znamená, že když si uděláte nějaký newsletter, tady to je teda zase jakoby orientovaný na tu problematiku, jako zelená problematika a podpora je nejčastější asi téma jako online fundraisingu, nebo co jsem tak jako našel a co vím. A v rámci tohohle z toho i e-mail marketingový mail, oni tady žádají rovnou podporu. No a právě jakoby není to nic složitýho. Fakt já úplně, jsou jako těch nástrojů je víc, dále třeba Silverpop nebo to, ale já fakt doporučuji ten MailChimp, že pokud vaše neziskovka e-mail marketing nedělá, ale máte třeba prostě 200 kontaktů, tak MailChimp je prostě super. Za hodinu, 2 hodiny se s tím podle mě dá naučit do rozumný jako podoby. Dá se udělat e-mail, který jako slušně vypadá, který je dobře postavený a e-mail marketing jako takový téma, jako který tady nechci jako úplně nějak detailně probírat, ani mu nerozumím, no, ale jenom co chci říct je, že když prostě skrz ten MailChimp pošlete 200 těch mailů, tak vy rovnou uvidíte, kolik lidí to otevřelo, kolik lidí na co kliklo, kolik lidí to hned zavřelo, kolik lidí to vyhodilo a tak dále. Prostě jste takový jako Big Brother, ale samozřejmě to testování a to měření vám prostě umožní jako sledovat to, jestli ty lidi na to vaše tlačítko donate, který jste měli, nebo darovat, podpořit, přispět, jestli na ní vůbec klikli nebo neklikli. Tak, pak jsem tady vykrat příklad z Greenpeace, který třeba teď využívají nástroje Darujme a mají na main page umístěný pop-up okno, který takhle vyskočí, s médiou chci pomoci a rovnou můžu darovat. Tak, nebo použít nějaký virální nebo promo video. No, to je taky jako téma samo pro sebe, potom jako virální videa v nezisku. Každopádně to zajímavé video může prostě zase přimět ty lidi k nějaký akci. A teď jako je to video a do toho online fundraising, no jasně, protože to video prostě může být prolinkovaný na to, že potom, co mě to video zaujme, tak já někam jdu a tam ty prachy dám. Mně přijde, nevím, jestli máte, kapela OK Go, to jsou prostě, já ani přesně nevím, odkud jsou. Každopádně ta kapela, když vydala tenhle klip, tak nebyla vůbec známá. Potom, co ho vydala, tak dostali smlouvu na společnosti a prostě celkem se proslavili. Jako skopičiny jako v průběhu toho klipu dál. Co já tím vlastně chci jakoby sledovat je to, že tohle celý je u nápadu. Teď samozřejmě tohleto video vůbec nesouvisí jako s online fundraisingem, ale vlastně ten geniální nápad, kdy oni prostě sebrali 4 jezdící běhací pásy, na nich dělají to, co dělají, vzali jednu frontální kameru, nebo jednu kameru, která je točila prostě jako ze předu, ani to není žádná jako extra kvalita, tak to je vlastně celý jako jenom o tom nápadu a ty počty toho schlídnutí na YouTube jsou prostě obrovské. Jo, což jako, mě to vždycky jako vede k tomu nápadu, říkám si to prčic, kdybych měl tak skvělý jako nápad, jo, ale tak jenom se snažím povzbudit tu myšlenku toho, že to jde a že prostě nějaký virální video, dobrý virální video může podle mě online fundraisingu strašně moc pomoct. A
Druhý video, který je z neziskového sektoru, tak to má automat, který jsem to, nebo jako těch videí je hodně, ale automat. Nakrmte ten správný automat. Dejte automatu dar, bude to i vaše víra. Jak na to zjistíte na nakrmteautomat.cz. Tak mi to přijde jakoby dobrý to video, to mi přijde super, tak já jsem si jako hodil tam tu stránku Nakrmte automat, kde mě, teď nevím, jestli tady je někdo z automatu. Ne, ale jako jsem to mám říkal, že to je velice neúspěšný video. Tak, já nevím, teda jako nedokážu říct, jestli je úspěšný nebo není úspěšný. Jako, mě to video tomu přijde jako v pohodě, nebo tak, to jako nechci hodnotit to samotný video. Každopádně, když jsem si dal nakrmteautomat.cz, tak tam mám napsáno, hele Lukáši, jako, tady je naše číslo účtu, sem nám pošli jako prachy. A to je prostě pro mě to složitý. Jako já už si neotevřu své internetové bankovnictví, nenahodím tam do jejich číslo účtu, nenapíšu tam tu částku, prostě to neudělám. A mám automat rád. Jo, tak jenom v tom chci vlastně jakoby říct. A přitom z mého pohledu už je to fakt jenom kousíček, už se to dá dotáhnout, dá se to napojit na tu bránu. Jako, a to neříkám, že to jde jenom přes nás, jako přes Darujme, těch nástrojů je víc. Jo, tak jenom, že mi přijde fakt super, když už se jako něco udělá, tak to úplně dotáhnout ještě do toho maxima a zkusit z toho vytěžit. No a to je právě ono, že píšu, nezapomenout jako, to prolinkovat, mít tam tu akci, jako, jo, aby fakt ty lidi jako rovnou mohli jednoduše dát, protože když je to složitý a kliká se 5krát, tak bohužel jako nedají. Sociální sítě a peer-to-peer fundraising. Tak určitě jakoby se nebojte využít váš facebookový profil na to tam získat dárce. I třeba tím, že postnete zprávu, teď děláme tu akci a tady je možný rovnou jako darovat. Proč to neskusit? Nebo prostě přes ten Facebook získávat ty kontakty, že tam na to je to super. A dobrý je vlastně nezapomenout, že sociální sítě jako nemusí fungovat jenom online. Že prostě ta sociální sítě i mezi náma jako lidma, a o tom je právě jako ten peer-to-peer fundraising, že vlastně peníze dělají peníze, ale stejně tak vaši spokojení dárci a podporovatelé můžou přivést další spokojení dárce a podporovatele. K tomu je konkrétní takový příklad, který bych rád, aby tady zazněl, který bude mít Jana z nadace VIA, která vám řekne o tom, jak nadace VIA rozjela online fundraising v rámci jejich akce Neběhej kusy běžce. A určitě je dobrý všechny ty nápady testovat a měřit. A tím, že to je v online prostředí, tak už i jenom jako Google Analytics vám dají podle mě dost dobrý data k tomu jako sledovat, odkud vám tam ty lidi přišli, na co klikali a tak dále. Tak, nějaký data k online fundraisingu nebo vůbec internetovým prostředí v České republice. Rok 2009 přes 60% uživatelů internetu v cílové skupině 17 až nějakých 70 let. V roce 2011, co jsem koukal, tak už je to nějakých 72%. Takže uživatelé internetu jsou, je potřeba jim dát možnost darovat. Počet uživatelů mobilního internetu 3,6 milionů, což je taky poměrně dost, takže je dobrý podle mě na to v rámci toho online fundraisingu nezapomínat. No, jak se platí po internetu? To už není tak dobrý. Stále je vidět, že jako nejvíc lidí bere na dobírku při platbách. Jako, takže jako Češi, asi z toho lze soudit, že Češi nějakým způsobem nemají třeba úplně všichni důvěru k těm jako online platbám. Já si myslím, že se to změní, takže si myslím, že online fundraising v České republice má smysl. A i podle nějakých dat, jako, potom tam to myslím dokazuje, že jako to fakt má smysl. Ale je dobrý na tohle to myslet. Prostě určitý procento dárců online fundraisingem neoslovíte, protože oni kartu nemají. Můžu se ptát, a jaký je věkový složení těch lidí, kteří darují nejvíce? Jestli to třeba s tím nesouvisí, proč darují přes dobírku, že jsou třeba starší lidi, nebo jestli to takhle jako někde máte zmapovaný? V České republice my ty data nemáme. Takže jakoby těžko... Je to black box. Doufám, že se to časem změní. Ale díky za otázku. Bylo by to jako máme nějaký předpoklady, ale nemám to jako podložený žádnou jako analýzou, statistikou.
Bohužel. Který online fundraisingový nástroje fungují teda v České republice? Tak jednak je to Darujme, který teda děláme my jako sdružení VIA s nadací VIA. Funguje tady online fundraisingový portál, tady správně, z těch mobilních technologií tady lze platit pomocí DMSky a jsou tady crowdfundingové weby. Třeba jeden z nějakých jako posledních příkladů crowdfundingového českého webu, který jsem objevil, je hitry.com. Ono jakoby crowdfunding a online fundraising jako v něčem vlastně souvisejí, nesouvisejí. Prostě princip toho crowdfundingu je takový, že znáte Kickstarter? Kdo zná Kickstarter? Jo, tak to znáte ten princip, tak jenom jakoby ve stručnosti, že založím si nějaký projekt, nemusí být neziskový, chci vydat CDčko, chci vybrat ty prachy za měsíc a ty lidi mi na to můžou jakoby přispívat. No. Tak je úplně ve stručnosti. Každopádně mě přijde prostě důležitý zmínit i u toho online fundraisingu, že existuje i ta metoda toho crowdfundingu. No, jenom co jsem chtěl říct, jakoby k Darujme trochu blíž. V propozicích jsem měl, že si nesmíme dělat jako reklamu, tak já nám nebudu dělat reklamu, jenom řeknu, jako, co Darujme dělá. Tak Darujme je prostě tím nástrojem pro neziskovky, který umožní darovat online. V kartou, převodem a do měsíce zadrátujeme převody. Aspoň doufám, že to stihneme. Je to nástroj, je to aplikace, takže se s tím dá dělat divy. Dá se to využívat v nějaký základní podobě, kterou třeba uvidíte na stránkách nadace VIA. Dá se to i různě jakoby našroubovat, napojit se do toho. Dají se s tím dělat divy. Když budete mít zájem, tak neváhejte mě brnknout, napsat a řeknu vám víc. A princip jsou neanonymní tady. My jdeme prostě cestou toho, že jméno, příjmení a e-mail je povinnost, což znamená, že tím pádem nemusí mít neziskovka veřejnou sbírku a hlavně máte ten kontakt na toho dárce. Vy dostanete kilo od něj a současně víte, že to je Petr Novák s e-mailem petr.novák@novák.com. A to je prostě, to my považujeme za strašně důležitý, aby se s tím dárcem mohl navázat vztah a mohl vůbec jakoby ten fundraising fungovat. Tak, naše data zdarujeme za 2012. V roce 2012 nám přes Darujme proteklo bylo darováno více než 2 miliony korun, což je vlastně oproti období 2010 až 2011, kdy jsme Darujme rozjeli, je to 2,5krát víc. Takže z toho my soudíme, že ty lidi prostě v České republice jsou ochotní darovat. Víme, že bylo realizovaných více než 2,5 tisíce darů. A víme, že průměrný dar je 801 korun, ale to je prostě poměrně zavádějící údaj, protože máme přes Darujme, jako by byli dárci, kteří dali 20 000 a kteří dají 100, takže jako, když to zprůměrujete, tak to je prostě jako statistický jako údaj, který je celkem k ničemu, podle mě. Takže spíš je důležitější ten medián, to je 300. A mírně co do počtu i co do objemu převažuje karta, ale prostě stejně pořád je tam obrovský procento toho převodu. Takže se vlastně potvrzuje to, co bylo na tom slajdu předtím, že prostě ty lidi, jako hodně lidí furt radši dá převodem než kartou. No a samozřejmě se dá taky online fundraising realizovat úplně po vlastní ose. Jsou tady zprostředkovatelé těch ať už mobilních nebo internetových plateb, to je třeba PayU, GoPay, mobilní platby, teď Mobito, Gapa, garantovaná platba. Takže jako ty nástroje tady jsou. Tak a když se mi to povede přiblížit, tak já jenom... Já bych vám chtěl ukázat právě nějaký jakoby bližší data. To jsou teda data Digital Giving Index, který vydalo za rok 2012 Network for Good. Rozhodně organizaci Network for Good z Ameriky fakt doporučuji. fundraising-raz23.org. To je podle mě prostě skvělá stránka, kde je úplně mraky informací o online fundraisingu na sociálních sítích, fundraisingu přes mobily.
Prostě fakt paráda. Oni vydávají teda každý rok nějak čtvrtletně tady ty Digital Giving Indexy, které vlastně ukazují, že v roce 2002 v Americe 4% darů, v roce 2012 65%. Ukazují, co je vlastně nejúspěšnější v tom, co zvodilo. Ukazují, co je jakoby nejúspěšnější, nebo jak nejúspěšněji zažádat ty dárce. A podle těch jejich jakoby výzkumů se ukazuje, že pokud je to jakoby nějaká obecná darovací stránka, tak přesto dával 8% lidí. Pokud je to obrandovaná stránka darovací, což znamená, že je prostě vaše, je tam jako logo, vidím, Honzu, je tam logo Hnutí Duha a je tam prostě jako jasně ukázaný, že Hnutí Duha dostane ty prachy, tak 59%. Portál Giving, to jsou takový ty portály právě toho, že tam prostě dám ten svůj projekt, dárce tam přijde, vybere si, daruje. 12%. Social Giving 13%. Tak jenom to mi přijde takový jakoby zajímavý, jako když člověk přemýšlí o tom rozjedem online fundraising, tak je vlastně zajímavý se zamyslet nad tím, jak to chcem dělat. A tohle je super. 67% dotací skrz ty darovací stránky té dané organizace. To je jako další zajímavá informace. No a potom, proč fundraiseri asi pomáhají si moc volna neužijou. 30% dotací v prosinci, 10% v posledních 3 dnech roku. Takže je to blbý, ale Vánoce nebudou. Tak, nějaký ty trendy ve světě online, je jich jako plno, jenom chci říct, že prostě je dobrý nezapomínat na ty fotky, videa, na infografiku, převádět prostě složitý data, který v nezisku podle mě často máme a komunikujeme jako krkolomně, tak je dávat do nějaké jako jednoduché formy, třeba i pomocí obrázku. Já pak ukážu, jak třeba co mě jakoby zaujalo. Nezapomínat na gamifikaci. Prostě zkusit vytvořit hru, na jejímž konci je možný darovat. Převádět to prostě do nějaký hravé formy, dělat to zajímavé, stejně jako udělali ty Take a Stand, to, že prostě mířil tou pistolí a zvedali. Jako je to poměrně náročný, já nevím, jestli prostě v České republice by se našla firma, která by do toho šla, ale třeba jo, prostě přijde mi dobrý v tomhle tom jako se nedržet jenom při zemi, ale mít tam jako ty sny a ty vize. Nezapomenout na ten mobilní internet, že prostě 3,6 milionů v České republice ho má, což je prostě dost, takže jako ty QR kódy asi jako to využití. No, je to jako sporný, ale prostě je dobrý o tom vědět, si myslím. Facebook, peer-to-peer fundraising, blogy, peer-to-peer. Nedávno jsem byl na školení chlapíka, který školí lidi v obchodu a jako v obchodních technikách a on říkal, že dlouhou dobu tak jako obcházel ty firmy, že on tam jako volal, jako jestli by nechtěli to školení a domluvil se s nima a tak dále a tak dále. Pak začal psát blog a na tom blogu právě jakoby všechny ty věci zmiňoval. Od té doby říkal, že on už nikomu nevolá, ty lidi volají jemu. Takže pokud najdete dobrýho blogera, který o vás bude psát, třeba vám to zvýší váš online fundraising. To je ta infografika, která se týká tady v tom případě třeba LGBT problematiky, vlastně, že lidi, kteří jsou homosexuálně orientovaní, tady, že čtyřikrát častěji se pokusí o sebevraždu a tak dále, a tak dále. Prostě je to jako celkem složitý téma, který je ale prostě na té infografice ukázaný jako nějak vlastně strašně jako jednoduše. No, a já si myslím, že je strašně důležité jako neodtrhávat se v tom online světě od té jako reality každého všedního dne. Tak, a teď už nebudu kecat a Jano, pojď říct prosím o nadaci VIA a Lukáš, můžu se ještě zeptat, jo? No, určitě. To je praktická věc, ten widget z toho darujme. Umíte ten samotný widget obrandovat, jako aby byl vidět prostě v barvách třeba té organizace? Nebo ten widget zůstává vždycky stejný? Ten widget umíme, my k němu dodáme ten poměrně jednoduchý jako HTML script. A neziskovka se ho může sama obrandovat za jakoby zase dodržení nějaký publicity, že my chceme, aby tam bylo prostě logo darujme.cz, ale nejsme žádný jako mega striktní. A vlastně umíme už v tuhle chvíli i obrandovat ten darovací formulář, což znamená, že může být jakoby logo na darovacím formuláři.
A nebo jsme schopni neziskovce i nabídnout to, že vůbec nejde přes náš darovací formulář, ale jde rovnou na platební bránu. Tak, jestli není žádný další dotaz, pojďme to jenom. Prosím vás, já vlastně jsem žádný expert na online fundraising. Vůbec tomu vlastně jako nerozumím. Jsem strašně ráda, že s Lukášem, s kterým jsem studovala vysokou školu, jsem uhnala, aby pracovala ve sdružení VF, na pracuji v nadaci jako fundraiserka. A v hospodách jako s Lukášem si čtu, jako co všechno je možné, protože já sama vůbec nemám ani jako chytrý telefon a žádnou takovou věc. Takže Lukáš mě dost posunuje spousta jako jiných lidí, kteří k tomu rozumí. Nicméně jsem se k tomu dostala před rokem v práci, kdy běháme maratony, půlmaraton, maraton, večerní běh Prahu, který zařizuje Prague International. A my jsme minulý rok měli databázi 200 běžců, kteří za nás běhají. A teď jsme si řekli, aha, my máme databázi 200 lidí, kteří jsou jako ochotní za nás běhat, dávají nám dar, tím, že za nás běží. A dole opatru níž máme Lukáše s online platebním widgetem, který se prostě rozjíždí a je úplně super. Říkáme si, asi by bylo jako dobrý to dát nějak dohromady. Pořád mluvíme o peer-to-peer fundraisingu a online fundraisingu od Lukáše slyšíme neustále, že bychom se v tom měli posunovat a jsme si řekli, tak to dáme dohromady. Takže jsme vymysleli takový slogan Neběhej, kup si běžce a já jsem vlastně oslovila těch 200 našich běžců a řekli jsme jim, hele, jděte jako do toho, staňte se filantropickými Emily, nechali jsme se inspirovat Emilem Zátopkem, jako jedním z nejslavnějších běžců naší republiky. Staňte se takovým jako filantropickým Emilem, my vám prostě vytvoříme úplně personifikovaný platební widget, který uvnitř bude mít váš speciální kód, takže my poznáme, když vám někdo daruje přes tenhle váš widget, že ten dar jde přímo vám, když je pro nás. A my jsme vlastně trošku si zavařili Lukáši na začátku, protože jsme nevěděli, co všechno jako nás to bude stát, protože technicky jsme na to nebyli ještě trošku připravení a nekapacitně, protože to stojí dost práce samozřejmě pracovat s personifikovanými online platebníma widgetama. Je tam ta práce s lidmi na té straně v tom offline režimu, stálá komunikace, protože samozřejmě většina z nás neví, jakým způsobem jako si dát widget do e-mailu nebo jak s ním pracovat, jak oslovit lidi okolo sebe, aby mu přes tady ten jeho personifikovaný widget dali nějaký dar. A ve chvíli, kdy už mu darují dar, tak vlastně je tam spousta práce jako v tom online režimu. Takže my jsme takhle oslovili vlastně těch 200 běžců a mně se přihlásilo 13 lidí, kteří řekli, jo, super, to je dobrý nápad, já vlastně jako běhám, mám vás rád, jako věřím tomu, že ty peníze ještě jako na produkční program, který máme. A my jsme teda s Lukášem udělali každému personifikovaný platební widget. Já jsem jim to prostě naslákala jako do e-mailu, probírali jsme spolu s každým z nich jako strategii, jak můžou oslovit svý lidi okolo sebe, lidi z práce, lidi prostě kamarády, lidi z vysoké školy nebo i ze základky, prostě někteří to posílali na 1600 adres, což bylo úplně neuvěřitelné. Jejich vůbec odhodlání jako s námi do toho jít. A udělali jsme vlastně na stránce naší, na homepage prostě banner, neběhej, kup si běžce. Když na to klikl, tak se prostě dostal na stránku, kde každý z těch filantropických Emilů má jako svůj graf, je tam vidět, jak už se pohybuje. Snažil jsem se to vymyslet trošku vtipně, nicméně asi jako máme tam velké limity grafické. Nicméně jsme zjistili vlastně, že to ty lidi okolo jako baví, že vlastně jako každý z nás si chce jako trochu hrát, takže je to jako zajímavé, když se toho pojme jako hrát. A ty lidi jako, ono je vlastně moc nezajímá, na co ty peníze jako jdou, jsme zjistili. Ono je strašně zajímá, že osloví prostě kamarád a řekne, hele, já si potřebuji jako na půlmaraton jako nechat jako asi zabít na Cívia, protože možná jako těch 21 km jako neuběhnu. Ale prostě jdu do toho s tou odvahou a pojďme podpořit, si jako koupit můj kilometr, nebo ale až doběhnu a doběhnu to třeba do hodiny, tak toho, co mi dá největší dár, tak já pozvu na večeři. A ty lidi si to vymýšleli sami. Jo, ty lidi, těch 13 lidí si fakt vymýšleli ty strategie úplně sami a my jsme se možná na bavilo je. No a takže ve chvíli, kdy jim vlastně přišel jim e-mail od kamaráda, ale běžím, jako tady je nějaká výzva, něco ti za to možná jako dám nebo nedám. Staneš se mým jako dárcem
tak on už v tom e-mailu okamžitě, když mu přišel, tak prostě a rozhodl se, že mu chce darovat, nebo ho to nějak zaujalo, tak prostě dal jenom tu konkrétní částku, nebo dal prostě darovat jinou částku, hodilo ho to okamžitě na online platební widget, darujme a vlastně okamžitě jako ty peníze jako odcházely pryč. Takže tam bylo jako minimálně kroků, co ten člověk musel udělat. Prostě přišel mu e-mail, podíval se, přečetl si ho, zaujalo to, klikl, vyplnil tam svoje jméno, příjmení, e-mail, částku, kterou chce darovat a vlastně odcházelo to jako z účtu. Takže jsme se snažili, aby to bylo co nejméně kroků. Vlastně jsme to vyzkoušeli mimo rok, ty 3 běhy, těch 13 lidí, přineslo nám to 135 dárců, úplně nových lidí, na kterých jsme vůbec neměli kontakty a ke kterým jsme se v životě asi jako nedostali, nebo velmi obtížným způsobem, protože my ani jako nadace Viam neděláme jako velký PR, neděláme prostě marketing, takže takhle jako zafokusovaný individuální dárcovství je pro nás velmi obtížný. Jako nedokážeme sehnat prostě individuální malý dárce, pokud neděláme marketing. To je prostě jako holá blbost to jako dělat a dážeme tomu peníze, protože je to prostě v půlnice. Takže díky tady tomu YouTube jsme se dostali k lidem, kterým jsme se normálně dostali a vlastně dohromady dali nějakých 107 000 korun. Což si myslím, že na jako 13 lidí, kteří se rozhodli běžet, není úplně málo. A byl to vlastně jako ročník, tak jsme se jako něco naučili a zjistili jsme, že samozřejmě jako jsou QR kódy a že ta hra je potřeba jako ještě rozvíjet. Myslím si říkala vlastně, že snažíme se, ještě znamená firmu, která nám to zaplatí, tak vytvořit jako úplně samostatný online web, kde prostě bude všechno udělané tak, aby to ty lidi bavila, ta hra, aby je bavilo kupovat prostě běžte třeba sandály nebo vazelínu, kterou potřebují, byly v pořádku, až doběhnou na určitých místech. Takže se snažíme to jako rozvíjet, ale rozhodně prostě jsou tam jako limity, je tam obrovský kus práce, který je před námi a myslím, že jsme zjistili, že to je jako dobrá cesta, že ty lidi baví a ten peer-to-peer fundraising, prostě si myslím, že to je jako nová cesta, protože nikdo z nás už moc jako se nekouká na reklamy, už nás to vlastně jako potravuje. Ty virální věci jsou fajn, ale musí být fakt jako chytrý, musí být jako zajímavý a musí vás to zaujmout hned. Jinak jako nás, jako už jsme takový jako odlučený, mám pocit. Takže ve chvíli, kdy já vím, že sama, když mi řekne jenom kamarádka, hele, já znám neziskovku dobrou, já jim věřím, protože s nimi nějak spolupracuju, tak vím, že když mi to řekne někdo, komu já věřím, že on věří někomu, tak já už si to jako úplně neověřuju ještě, ale rovnou a třeba ty neziskovce nebo daruju, nebo jim to nějak pomoct, nebo se jim jako nabídnu nějakou jinou práci. Takže myslím si, že ta cesta jako toho peer-to-peer fundraisingu je docela jako chytrý jako nástroj, jak prostě dát fundraising. Takže to je vše. Nevím, co jsem řekla. Ty máte nějaký dotaz? Já teda mám takovou spíš věcnou poznámku. Já teda už nedělám v neziskovém sektoru a naopak dělám v neziskovém sektoru, ale mám pořád pocit, že české neziskovky nikde neříkají, proč vlastně by lidi ty peníze měli darovat. My jsme se tady bavili o tom, že jako jo, dáme si tam platební tlačítko na ten dar, ale už nikde neříkáme, proč by ty lidi tu dotaci měli dát. Jako ono je sice hezký, ano, děláme, jsme tady nadace, děláme něco, ale kolikrát člověk vůbec nechápe, proč by ten dar měl dát, že jo? Není třeba nějakým způsobem oslovený, a zvlášť dneska prostě ty lidi ty peníze neradi dávají, když vidíme třeba na ulicích, jako netýká se to jenom toho online fundraisingu, ale když prostě na ulicích je spousta lidí, kteří toho jakoby zneužívají, ty lidské dobrotivosti a prodávají takový ty jakoby cetky, jakože tohle to jde na pejsky pro slepce a tak dále a vlastně to jsou jakoby peníze, které si kradou pro sebe. Takže podle mě tam hodně chybí ten apel na ty lidi, proč by měli dávat, nejen dejte. Jsem neřekla, protože mě to připadá jako základ, že samozřejmě ve chvíli i ty lidi, kteří pro nás jako běhají, tak automaticky je nastavený, že v tom e-mailu, který oni posílají svým známým, je okamžitě napsaný, kam ty peníze jdou, proč to jako mají udělat. A my teda zrovna u těch běhů to využíváme jako kupování od můstku, jako neběháš, tak si aspoň v toho běžte. To je taková jako jiná metoda, ale samozřejmě jako na tom webu
který je nachystaný tak úplně na té homepage, na kterou člověk přijde, je samozřejmě jako si běžce, ale jako vlastně o co to tomu Emilovi jde. Tam je fakt jako napsaný, že hele, prostě za tohle prostě bojuje ten člověk, proto běhá a proto ho bude podpořit. Já mám takovou technickou poznámku, že jsem se na to podívala a když jsem klikla, kam ty peníze putovaly, tak se mi objevilo, že stránka nebyla nalezena a už tam nic není, což jakoby zase snižuje tu mou důvěryhodnost v to. Takže jakoby ne... Protože děláme úplně novou a pracujeme na tom. Protože jsem, že to jako, my jsme právě udělali takové jako vlaková šílenost, my jsme do toho jako nastoupili a během krátky jsme to museli udělat. Vytvořili jsme na našich webovkách takový podsekce, které jako fungovaly po určitou dobu a ve chvíli, kdy jsme rozhodli, že prostě potřebujeme do toho investovat mnohem víc a mnohem víc potřebujeme rozjet a budeme to dělat takovým způsobem, tak jsme ty stránky zrušili, aby někdo nepřišel a nedaroval tam na něco, co vlastně jako Jo, akorát ten link je pořád aktivní, akorát už se tam nic nezobrazí. No, což by bylo lepší, kdyby se ten aktivní link zrušil a nikam se ani nemohl dostat. No, děkujeme. A nebo tam napsat jenom, že třeba se děje, jakoby, že jsem na tom pracuje něčem novým, aby ti lidi nebyli zmatení a nestratili tu důvěryhodnost nejen jakoby v to, jakoby toho Emila, ale celkově v tu neziskovku, protože si myslím, že to může srazit celkově to jakoby hodnocení těch lidí. Díky za to, no, fakt, no. Člověk se učí chybama, no. Kterých je tam hodně, já to vím, jako, prostě děláme na tom jako člověk, ale jo, dobrý, jo, díky. Mě ještě napadá jenom, já bych reagoval právě na tu jakože neziskovku, že si myslím, že jakoby ta komunikace toho, proč mám dát, že to vlastně jako úplně nesouvisí právě s tím online fundraisingem, jak ho tady představuji. Já vlastně jako chci mluvit hodně jakoby o té metodě. A mně tam teda přijde jenom, když to vstávám takhle na tu metodu, co je strašně super v tom online světě, je právě to, že zatímco na ulici, já na ulici nedávám, jako když mě prostě oslovují lidi, tak jako nedávám. Ale na tom internetu já mám strašně jednoduchou a rychlou šanci si okamžitě ověřit, jestli ta neziskovka pro mě je nebo není důvěryhodná. Proto třeba já online fundraisingu věřím, protože si myslím, že lidi právě jakoby chtějí vědět, jak to ta neziskovka jakoby využívá a prostě ten online svět jim to umožní jako ověřit okamžitě. Zatímco ještě jako, když mě oslovili na ulici s tím mobil darovat, tak jsem mobil nevytáhnul a neověřoval jsem s tím neziskovkou. Nevím, jak to děláte vy nebo to, ale jenom napadá. Tak jo, já myslím, že tím jsem se vlastně jakoby vyčerpal. A mám tady nějaké ty 3 klíčové otázky. Jestli je online fundraising o nápadech nebo technologií, který jsem se snažil nastínit, jestli může fungovat v České republice, jestli je pro všechny a co je k tomu potřeba. A vůbec nedokážu říct, který z těch témat, nebo co přesně by vás jako zaujalo, nebo jestli chcete třeba ukázat nějaký příklady zahraničních stránek, které mi přijdou dobrý, jsem připravený na to i na to, ale budu vlastně hrozně rád za nějakou jako diskuzi. Myslím si, že na ní čas ještě máme. A teď se stane to, že se ta diskuze nerozjede. Nemáte někdo nějaký dotaz tomu, nebo nápad, nebo jako co jste třeba viděli jako zajímavého, co prostě, co, no. Teda, když to rozumím za zkušenost, jsem nebyl Marek z Amnesty International a my jsme teda teďka se hodně zaměřili, dělali jsme velké projekty na digitální fundraising, že jsme opravdu rozjet do velkým a musím říct, že začíná to fungovat. A opravdu je to o tom, že musí být skvělý nápad, který se prodá lidem dát nějakou hru nebo děti. A to teprve jako se čítá na to placení. Je třeba to, že oni dají nám dát, ale musí se to podívat něčím do toho offline světa. Ale přímo míření jsme nějaký malý projekt, že asi jako nějaký dlouhodobý fundraising, který může fungovat, ale pokud se udělá opravdu nějaký způsobový projekt, typu kupte si toho běžce, tak ten fundraising, jako ten digitální, tak na to není slyšet. To jsem rád, že taky někdo podal tu zkušenost, to je super. Máte někdo takhle příklad, nebo já totiž nevím, kdo všechno jste z nějaké jako neziskovky, nebo tak možná, kdo vůbec jakoby, kdo třeba jste z neziskovky a vaše neziskovka nějakým způsobem je angažovaná v online fundraisingu. Můžu něco? Jo. Ještě teď jenom k tomu dotazu, jestli abych zjistil, kolik nás tady. 1, 2, 3, 4. Aha, super, 5. No. Já bych začal otázkou, kdo je tady z neziskovky? Jo, to mě celou dobu zajímá strašně, protože to bude 50 na 50, a což je super. No, to je všechno, myslím, že. Když už tak, co řeknu. Já se jmenuji Honza Gregor, já jsem z Hnutí Duha, z fundraisingu.
A my online fundraisingové metody používáme trošičku ještě jinak, jo, než tady zaznívalo. A to tak, že my to používáme jako komunikaci s těmi dárci, které už máme. Naší základnu totiž tvoří pravidelní dárci, z nichž drtivá většina byla získaná právě na ulici. A my používáme ty online fundraisingové metody hlavně právě rozesílání prostě newsletterů, výzev, prostě když něco fakt dohoří, když je nějaká jako akce, na kterou teď potřebujeme prostě finance. Takže my těmto dárcům, kteří nás pravidelně podporují, tak ještě nad rámec toho pravidelného daru, oni nám pak zešlou nějaké jednorázové dary, třeba na základě té e-mailové rozesílky. Jo, pak jsou ještě nějaké další metody, ale vlastně nejvíc jsme pokročili, co se týče jako online sféry právě jako v tomhle tom. A my teď shodou okolností taky jako hodně tlačíme do toho online světa, protože v offline jako to jde hůř a hůř, na hlavně na té ulici teda. A taky teda teď docela razantně inovujeme vůbec jako webové stránky, ty takzvané microsites, jak už tady trochu zaznělo, právě ty speciální přistávací stránky třeba na nějaký detailové rozesílky, nebo že to je ke nějaký konkrétní kampaň, že to už velice, že už se tam tlačí nějaká ta značka té konkrétní aktivity. Ale pořád je to v nás v plenkách. No, my jako hodně využíváme ten online fundraising právě v tomuhle, což si myslím, že taky možná inspirativní. Myslím, že jste oproti ostatním jako daleko. Nemyslíme si to. Nemyslíme si to, ale určitě pořád. On totiž online fundraising má jednu úžasnou výhodu, jo? Nebo někdo by to vnímal jako nevýhodu. Vy se dostanete někam a jste tam nadšení, jak jste dobrý, ale jako za 2 roky zase všechno úplně jinak. Jo? To je prostě to, z čeho jsme byli před 2 roky nadšení a mysleli jsme si, že se musíme někam vyvíjet tak jako houby. Naopak, pořád jsou další výzvy, další zjednodušující nástroje, ale bohužel i to vyžaduje prostě tu aktivitu. No, tak. Můžu se zeptat, co používáte, protože ukážu o tom MailChimpu, je spousta jako dalších na tu e-mail komunikaci s nimi, předpokládám, že používáte e-mail? My používáme MailChimp, no. MailChimp. A už ho používáme, začínáme ho používat na ty jednorázové maily, což znamená, že když se někdo zaregistruje na stránkách, tak přes MailChimp už budeme vysílat i ty jednorázové maily. Od jednoho pro jednoho, když to řeknu jednoduše. A doporučujeme. Já jsem Kateřina Separová, jsem tady za Prague Pride. A my jsme tam měli na letošní Pride veřejnou sbírku, na kterou se přispělo teda převážně prostřednictvím příkazů normálně bankovního. A ta sbírka se jmenovala Prague Pride miluji tě a vycházela z toho, že takhle už chtějí, aby byl Pride, takže jsou ochotní na to něco přispět. Ale právě ten narazilo na to, že jsme pak neměli vůbec žádný kontakty na ty lidi, protože oni nějaké peníze do skutečnosti poslali hodně různé částky. Dá se od 100 korun do 5 000 a ty anonymní dárci. Ale vlastně přesně mi to nedalo vůbec nic dělat, protože oni nám třeba napsali jako super, těšíme se na Pride Pavel a Petr a jako nic se nedá dělat. Jediný způsob, jak můžete oslovit dárce, nebo který mě jako napadá, jak můžete oslovit dárce, který vám dal do sbírkového účtu převodem, tak je mu z jiného účtu, protože ze sbírkového nemůžete mu poslat korunu a v poznámce té platby mu napsat díky moc, jak se jmenujete. To je vlastně jako, to je jediná věc, jak mě napadá, jak se dá tohle udělat. No jako, to je přesně ale vlastně to, co říkáte, je přesně to je ono. Když dostanu někoho 5 000, tak já mu sakra chci poděkovat. Ale jako, když na něj nemám ten kontakt, tak mi zbývá posílání tady těch korun. A že třeba předpokládám, jestli jste měli jakoby stovky dárců nebo tak jo, že jako je to nějakým způsobem náročný, že teď hodně lidí jakoby nečte ty poznámky v těch, jako u těch plateb, nebo jako korunový platby si ani jako nevšimne, nebo to, tak že ten kontakt je podle mě hrozně jako důležitý a jsem rád, že to takhle dokládáte tady tím příkladem, že? Ale dobrý, jako díky za tohle poznámku, protože tím teď jako, že jsou nový ročník a můžeme začít, že pošlem tu korunu těm. A dejte mi prosím potom, když tak vědět na ten e-mail, jestli to fungovalo. Mě to hrozně zajímalo, já jsem to nikdy neskusil, ale je to jediná správně napadlo. Mě napadlo právě v reakci na hnutí Duha
že já se přiznám, že jak už prostě na ulici potkává člověk tolik těch lidí, tak já už to prostě opravdu otravuje. A vlastně jsem přemýšlela vlastně nad tím, jak jakoby si dostat k těm lidem, protože potom ve chvíli, kdy třeba si řeknu, sedím doma a říkám si, jo, duha, ale vlastně mě to zajímá. Ale ve chvíli, kdy za mnou pak přijde nějaký člověk a řekne mi, máte rádi přírodu? Jako přiznám se, můj přítel byl dokonalý, on řekl, nemám. A odešel, a to je jedno, já se omlouvám. Ale vlastně já jsem přemýšlela, jakoby, že je potřeba asi udělat nějakou jako přidanou hodnotu na vysvětlení toho, jakoby, proč mám darovat. A buď udělat tu přidanou hodnotu k tomu, že opravdu, jak tady někdo říkal, vysvětlit opravdu jako dobře a ve zkratce, co to je a že to má smysl. Nebo to udělat tou hrou, což si myslím, že je skvělý nástroj. Protože zase potom takový ty věci, jako dávat těm lidem cetky, to jako taky moc dobře nefunguje. Ale taky si myslím, že by to mohlo být, jakoby nějaká, ale jako vymyslet něco levného, co ale není magnet na lednici, ale něco, jako, co třeba ten člověk jako může využít. Že třeba podle mě ještě furt do dneška fungují ty hnusný kytičky, že jo, který prostě každý potom ale hrdě nosí, protože najednou už je to zařazení do nějakého jako, ano, já jsem dneska daroval. Já s tím úplně souhlasím. A jenom teď napadá, že vám rovnou ukážu, jak to právě dělají, jak to třeba dělají jako v zahraničí. Že na některých tématách se bude jakoby fakt blbě jakoby to roubovat, jako ten online fundraising. Ale tady třeba oni udělali to, že prostě vy si můžete, jako je to celkem jednoduchý, no. Já prostě chci jim darovat, tak si tady koupím nějaký počet stromů, který oni vysadí. Je to vlastně úplně strašně easy a je to to, jo. Tak já s tím jako úplně souhlasím, přesně komunikovat to je jednoduše. Já vám ještě ukážu nějaké jakoby další příklady třeba toho, co mně přijde zajímavý. A ještě vám řeknu o jednom nástroji, který jsem nedávno zjistil, že funguje. Nebo prostě třeba ty charity water, oni jsou uváděni hodně jako dobrý, jako fakt dobrý příklad v online fundraisingovém světě. A už je to jenom tím, že prostě ten vizuál je prostě zcela jasný. Jako, dejte, prostě podpořte, jako ať je čistá voda. Jako, že prostě ty webové stránky už od samého začátku, nebo třeba pro mě, já nevím, třeba jako budete mít jiný názor a já nejsem jako specialista na web nebo to. Ale prostě pro mě je to sexy a jako já jim jako věřím. A přitom vlastně ve výsledku, když si vezmu jako některé WordPressové šablony, které se dají koupit za 2000, tak takováhle stránka není zase tak velký problém dělat. Pak jsem vám chtěl ještě ukázat, rozhodně zmínit tu stránku, koho z vás zajímá online fundraising, tak fakt ta stránka www.fundraising123.org, doufám, si to napsal blbě, ale myslím, že ne, tak tam jsou fakt skvělý materiály v tomhle směru. A mně přijde, že vlastně jako inspirovat se a nějak tak jako inspirovat se se ctí, úplně to jako nepokopírovat, ale prostě inspirovat se tak víc příkladů, které jsou v Americe nebo ve Velké Británii a které jedou, že to je dobrý, no, že prostě jsou v tom jako dál než my. A co jsem říkal o tom nástroji, který jsem chtěl říct, tak to je podle mě skvělá věc pro neziskovky, které se zabývají advokací. Ale vlastně pro všechny neziskovky, které mají jako široký kontakt list, včetně mobilu. A je to open sourceový nástroj na rozesílání SMS-ek. Jmenuje se Frontline SMS. A úplně upřímně se přiznám, že já jsem ho nikdy nevyužil, nevím, jak to funguje, ale prostě, nebo vím, jak to funguje, ale jako já jsem to nikdy nezkoušel. Každopádně je to prostě open source, který umožňuje rozesílat takový ty hromadné SMSky. Samozřejmě v České republice, co se týče mobilních plateb, tak tady máme jakoby DMS-ku, pak tady máme, jakoby, můžeme si nechat jakoby, třeba přes GoPay nebo to jakoby zprostředkovat jako premium SMS, co chci vlastně říct, tak prostě premium SMS má poměrně hodně velký to fee, který vám z toho daru strhnou. Což znamená, že třeba když vám někdo dá 100, tak přes toho zprostředkovatele vy plus minus 40 korun ztratíte, což jako je blbý, že z 100 korun se stane 60 korun. To je jako, nebo mně osobně to přijde problematický. Tak, ale jenom ten nástroj, ten Frontline SMS, je teda open source, dá se naroubovat a lze přes něj rozesílat jakoby ty hromadný SMSky a vyzvat ty dárce k nějaký akci. Jak říkám, v České republice teda nebude fungovat to, nebo obtížně bude fungovat to, zašlete zpětně na nějaký číslo
nějaký kód a tím darujete, protože asi by to bylo v tuhle chvíli jako ještě jakoby nevýhodný pro tu neziskovku, ale můžete třeba zkusit v té SMSce vlastně odkázat lidi na vaše webové stránky. Na vaše webové stránky, kde je ten widget, darujte. Ne, já tady nechci působit, jako, že vidím, že v každém člověku jako vidím jenom peníze, které se z něj dá jako vytáhnout na dar. Jenom spíš tak jako zaujatě mluvím o těch technologiích, které mi přijdou, že jsou a že vlastně, že to jako v České republice podle mě může fungovat. No. Mě by možná zajímalo, co si myslíš o crowdsourcingu tady v Čechách, jestli to funguje, jestli znáš nějaký konkrétní projekty neziskový, který už získaly financování. Jako úplně upřímně, já o tom jako za stolik nevím, jo. Takže bych jako nerad, já teď jsem koukal jako na ten hit.com, který mi přijde, že je vlastně jako zajímavým jako projektem. Nebo já tuším, že on vzniknul u vás v Hubu, ne? Nebo že tam je někdo... No, prezentoval se v Hubu, ale není to projekt, který byl u nás přímo... Nebo... Jo, vlastně tak jsem ho dokonce objevil, že jsem to viděl, ale někde upozornění u vás. Já právě mám hroznou chuť pro Kokozu nějakou crowdsourcingovou kampaň vytvořit nebo nechat se vytvořit ve spolupráci s někým šikovným, ale pořád vlastně nevím, jestli je to něco, co bude v Čechách fungovat. Protože ty nebo zkusit jít fakt na ty zahraniční. Já jsem teď zrovna dneska jsem někde četl, že nějaký jako Češi psali, že podnikají nějakou cestu do Jižní Ameriky nebo kam, a točili o tom film a šli přes Kickstarter a šli přes Indiegogo, no. Já vím, že nějaký i kluk mladý 16 letý z Ostravy právě dělal na Indiegogo nějaký svůj projekt a jako hledal tam jako $50,000 a myslím si, že je i seminál. Že jako možná jako nedělat jenom jako tady v České republice, ale kdybych šla asi dělat tak rovnou, že nějaký jako ten mezinárodní, protože ty lidi přece jenom jako za hranicema našima jsou víc zvyklí jako jako na druhou stranu, já bych těm lidem chtěla něco nabídnout. Jakoby něco jim za to, že přispějou poslat. My třeba teďka máme takový jako prototyp komposteru pro domácí kompostování a myslím si, že by bylo prima. Jakoby těm největším dárcům byl opravdu ten komposter potom reálně za ten jejich příspěvek poslat. Což si nejsem jistá, že bude fungovat, tak když budeme žádat o podporu lidí, kteří žijou v Americe, protože se snažíme být lokální, věci moc jako daleko neposílat a tak. Takže proto jako s tím hodně o tom teďka přemýšlím, jestli se vyplatí takovouhle kampaň v Čechách. Jestli znáte někdo pozemkový spolek Baváky, Jiří Koreš, myslím, takže teď měli, se starali někde u Klatov, nebo starají o stráň, mají stádo ovcí a právě mají tak pěkný webové stránky, který fungují tímhle způsobem, kdy si může někdo přispívat na ovečky. No. A to je, už to funguje nějakou dobu, takže tam by se dalo zeptat toho Jiřího Koreše, jak mu to funguje. Trošku je Tamaguchi. No, ale je to neuvěřitelný, já myslím, že už je to 4 roky, co to funguje. Jo, šance pro drahá. Šance pro drahá, ano. Jo, to je krásné. Já jsem jenom poznámku, Lucko, k tomu, co se říkala o Kokoze. Já myslím, že tam je totiž trošku rozdíl u toho fundraisingu na těch různých platformách. Když máš ten source fundraising přes sociální média nebo přes tvoji stránku, nebo přes ty crowdfundingové platformy, tam vždycky rozhoduje trošičku jako jiná motivace. A u těch crowdfundingových platform je to jako zkušenost uživatele s tím prostředím. To znamená, že jakoby tam ten člověk prostě přijde na ten Kickstarter nebo něco takového a prostě se koukne a dá $1 prostě 3 projektů, který ho zrovna zaujmou. A ty projekty třeba nemusí zase tak předem znát. A z tohohle důvodu si myslím, že je taktický navazovat spíš na ty platformy, kde je hodně lidí, než na ty, kde jsou uživatelé z lokality, kde tě znají i offline. Jestli mi rozumí, že jako nestojí za to v tomhle ohledu navazovat na českou platformu, kde tě jako vlastně na nějaký fondovat nebo něco takového, kde vlastně jako tě znají i offline ty uživatelé pravděpodobně, ale je jich tam málo a prostě málo tam jsou zvyklí přispívat. Ale když to jako zacílíš na ten Kickstarter, tak si myslím, že by to mohlo jako fungovat líp. No, ale to bude za tu protihodnotu, že vlastně Lucka říkala, že jim chce jako něco nabídnout. Tak a třeba někdo to byl jedna česká zpěvačka, že v New Yorku vydala takhle album právě přes, nevím, Indiegogo nebo jeden z těch dvou.
A měla úplně šílené transakční náklady, prostě jak rozesí, že jim slíbila, že jim pošle CDčko. Těch lidí bylo x tisíc a prostě ona posílala ty CDčka, strávila přes den tím, že chodila na poštu a prostě to, jo. Takže spíš jde o to, jo, jasně říkám, ale jenom jakože Lucka říkala, že jim chce jakoby něco nabídnout, jo. A posílat to do Ameriky, tak to je trošku jako, už je to prodraží a takhle, no. Ten online offline svět, protože já si myslím, že taková ta doba, kdy jako žádáš na něco a přesně neříkáš přesně na co, je to taková jakoby chiméra, že už je pryč, že bychom měli my jako lidi z neziskovek nabízet vždycky nějakou konkrétní protihodnotu. A v mém případě je to prostě produkt, na kterém teďka pracuji a mám chuť ho šířit do světa. A je to produkt, který pomáhá řešit nějaký společenský problém. A nevím, jestli ten český trh je prostě dost velký právě na tyhle projekty, anebo jestli teda Není a podle mě, jako, pokud chceš se chopit fundraisingu, tak jediná možnost je prostě předefinovat nějak tu protihodnotu, kterou těm lidem nabízíš. A nebo tam prostě napálit tak velkou částku, od který dostanou tu protihodnotu, aby se ti to vyplatilo za tu cestu na poštu a poštovní. Jenom napadá, že jsem viděl na Kickstarteru, když jsem hledal nějaké projekty, které by mohly být právě k celému tématu jako jednoho světa, ten boj proti nenávisti a netoleranci a to. A jako to je vlastně jedno, o co v tom projektu šlo. Každopádně jako protihodnotu. Tam ta holka, která chtěla získat peníze na natočení nějakého filmu, nabízela, že můžete přijet na Bali a tam se projet na slonovi. A že ten slon nebyl jako týraný, že s ním je všechno OK, že ten slon naopak jako, že ho někde jako zachránili a teď jako se někde léčí a na tom slonovi vy se můžete projet. No a teď mi to jako přijde, to je taková protihodnota, no jako, když jim přispěju, tak jako, no asi jako na Bali projet se na slonovi jako nepojedu, ale vlastně mám tu možnost. Taková havajduka, ne? A tak ať přijedou a odvezou si kompostér. Víš, jako, že mi to přijde, že... Ale já se jakoby tohle chci být transparentní, protože jakoby nabízet něco, o čem předpokládám, že nebudu potom muset plnit, jako nepřijde úplně. Já nevím, ale jako přijde mi to je pak to, co říká Honza, že jo? Pak se musí ta hodnota jako kdyby předefinovat, protože jinak aby jako ty transakční jako náklady budou prostě velký. A já si myslím, že se teda, jakože je to možná jen tvoje jako snaha jim dát fakt něco fyzicky, ale já třeba podporuju One v Americe a vím, že jako nepotřebuji, aby mě poslali něco fyzicky, ale vím, že mě neustále jako informují různýma manifestama a e-mailama a prostřednictvím MailChimpu, nebo co oni používají. A je to pro mě jako dostačující, jakože možná, proč se prostě jenom jo, že jako, proč za to furt něco fyzicky jako dávat, proč my se jako učíme sami sebe navzájem, že za to vždycky musíme něco jako dostat vlastně. No tak protože jakoby, já si myslím, že takový ten fakt to fungování jako neziskového sektoru, který funguje opravdu jakoby neziskově, každý rok musí opakovaně žádat nějaké veřejné finance, že už je jakoby za horizontem. My se snažíme třeba v Kokoze doopravdy nabízet jakoby reální služby a reální produkty, které nám pomůžou být nezávislí, tak možná proto to mám tak, jako, že bych chtěla nabídnout něco konkrétního, ale na druhou stranu jako nabídnout něco, co není jakoby fyzicky, ale fyzicky poslatelný, ale má nějakou hodnotu, která se dá poslat e-mailem nebo teleportem, tak stojí za to určitě o tom přemýšlet. Ten komposter ale přeci nemůžeš posílat, stačí, když jim řekneš, že pokud ho chtějí, tak si pro ně můžou zastavit, že jo? A ten náklad na tu dopravu si oni sami jakoby zaplatí sami a ty jim dáš ten produkt, který jim jako chceš dát za ten jejich dar, ale přitom tebe to nestojí nic navíc, kromě toho kompostéru samozřejmě. No určitě, tam je potom otázka jakoby té dostupnosti. No, jestli prostě člověk ale to je už jejich problém. Já na to slovo Nebo řekni někomu v Americe, prostě na zahradu podívá se na žížalu a vzpomene si na vás. Určitě řešení, to je dobrá poznámka vodítky 3D tiskárny. Já se těším na to, až tato technologie bude dostupná a my budeme moct poslat tím e-mailem tento PDF s tím návodem. Ale to je tak co 10 let ještě. Zatím tady je jeden člověk, který to pomůže. Můžu si dovolit jenom takovou reakci. Jako z pohledu dárce, jo, já teda taky pracuji v takový maličký neziskovce, ale dvě další podporuju a pro mě třeba osobně, doufám, že se na tom shodneme, je to o tom dárcovství a co nám přináší. Je to o tom vztahu. A je to o tom, jak vy ten vztah navážete, jak ho budete dál udržovat. Jak se vám povede s těma lidma dál pracovat, může to být na bázi informace. Já třeba podporuji Greenpeace, jednou za rok mi přijde kalendář a jako je to víc, není to jenom o tom kalendáři, ten kalendář to symbolizuje nějaký ten vztah. Jak o tom mluvil Marcel Moss prostě v eseji o daru, zkuste si to přečíst, to je hrozně slavná antropologická práce, jak ten dar funguje. Dar je vlastně závazek. Jo.
Vy, když dostáváte dár, vlastně cítíte něco, že byste ho měli pak někdy dát zase zpátky. A tohle tady funguje taky. V nějaký formě, může to být ve formě informací. Takže navazujte vztah a je otázka, jestli to bude Kickstarterem nebo darujme.cz. Já bych řekl, že u toho Kickstarteru Habitu tam je ta přidaná hodnota, toho něco, co vy slíbíte navíc. Teď třeba, Lucko, ty bys mohla dělat ty kurzy u někoho na zahradě, pro nějakou komunitu třeba, v nějaký vesnici, nějakých lidí, že lidi třeba pošlou peníze v nějakém balíku, třeba 10 kamarádů se dohodne, ty pro ně uděláš jako workshop u nich. To je určitě, jako já si myslím, že vždycky jednak navazovat vztah, to zde určitě moc hezky, to je důležité. A navíc je to protihodnotu, která je fakt reálná. No jasně, to rozhodně. Ale jenom proto, aby bylo. Já si myslím, že lidi, co chtějí darovat, tak hlavně neočekávají nic fyzického nazpět, což je to hlavní, proč lidi dávají nějaké peníze, protože chtějí jako někomu pomoct a nečekají, že jim za to jako ta neziskovka něco pošle. A to si myslím, že si jako Darovat není koupit. No právě. Ono ten Kickstarter pracuje s oběma těma variantama, že člověk si tam vlastně v výsledku může něco předkoupit tím, že podpoří určitý projekt. A pro mě je to vždycky sympatičtější varianta. Nabídnout, mít od těch lidí peníze, za kterým doopravdy mám co nabídnout a není to jenom ten dár bez té přidané hodnoty. Já se máme poslední dvě minuty, tak že to mě tato diskuse přijde fakt jako mega zajímavá a rád se tomu budu věnovat na kafi nebo prostě nahoře. Napadá ještě někomu něco, protože tohle je podle mě už víc o filozofii darování, v podstatě, tady už není o metodě, jestli to je online nebo offline nebo jakým způsobem. Tak jestli ještě něco k tomu online fundraisingu, na co se mohli tady diskutovat společně, během 2 minut. Tak, tak moc díky.